tady bylo to velitelství, jak jsem říkala, ty 22. divize, tak ty oslavy osvobození se konaly po revoluci proto, že má k nám generál Petr vztah k naší vesnici a že jsem zajížděl, dokonce zalítával tím kurýrním letadlem Piperem. No a že jsme nejvýchodnější část demarkační čáry, no a za měsíc jsme postavili sochu. Různí lidé začali vytahovat to, že sochař byl vlastně evidován jako agent STB. Mě inspiroval teda pomník, který jsem viděl ve městě Etelbrick, kde stojí socha generál Petna a hledí na Ardény, kde vybojoval velkou bitvu. Tak jsem říkal, proč bychom nemohli mít taky generála Petna, který vlastně osvobodil Plzeň a západní Čechy. No tak jsem začal o tom přemýšlet, přečetl jsem nějakou literaturu dostupnou, kterou jsem získal, no a začal jsem se tím zabývat. Tak jsem jako vlastně, se mi to splnilo tím, že jsem ji realizoval, jenomže pak to mělo tyto konce, který vlastně, o kterých jako se běžně ví, že. Z důvodu toho, že bychom měli udělat někde tlustou čáru, nějak se vypořádat s tou minulostí, odstranit to, tyhle ty řeči o vracení se neustále do politiky před těmi 50 lety, že to s tím vůbec by nemělo mít žádnou souvislost. A výtvarno by mělo být nezávislý, oddělený od politického dění. Malá vesnice udělala takovouhle věc. Úrokyca, vesničku znám, co za oku zaleskne se, když se na ní podívám. Tam v chalupce je okýnko, a kdo to na mě z něho mává, to si ty má maminko. Když se dnes daleka vracím, přidávám do kroku, nádraží k vesnici kráčím a srdci je do skoku. Vidím už kostelní výšku, stromy mě vítají, pak jednu červenou střížku, ptáci zpívají. Já jsem s tou politikou příliš nějakým způsobem nežongloval, já jsem nikdy neměl zájem dělat nějakou revoluci, ač jsem spíš měl zájem dělat k umění a mě tyhle ty věci jako byly dost vzdálené. Oni mě vyslýchali, já jsem musel docházet na policii a musel jsem postupně říkat, u koho jsem byl, protože u mě našli adresy. A já jsem často jim říkal, že nemám zájem, že ani moc nikam nechodím. Agenti STB, lidi, kteří na to byli placen, to znamená, že byli zaměstnán, ty policie. To jsou troubové, takový nemakačenkové, který nic neumí, ale přece oni mi nemůžou pasovat na takového člověka, když jsem jim udělal takový soustroční. Vždyť je to hrozně práce. Ale nemohl se nic dělat, já se nemohl jako říct, já bych jim měl vyhodit. Oni by si něco našli, zavřeli by mě. A co já budu mezi těma muklama dělat tam v té věznici? My budou tam šidit, já bych to dneska neuměl, ty sochy, kdybych tam byl.
válka před 62 lety skončila. It's already 63 years ago when the Great War ended. Naše rozhodnutí před těmi dvěma roky postavit zde sochu generála Pettna. And our decisions taken 2 years ago to build here the monument to great general George S. Patton. Způsobilo pro někoho velký rozruch. Caused a havoc throughout our republic. Pro někoho velké překvapení. For someone it was a big surprise. A pro někoho dokonce velký obdiv. And admiration to someone. Po celé republice throughout i v zahraničí. And abroad as well. Po té dvouleté cestě jsme došli k různým poznáním, mnohdy i velmi bolestivým. This 2 years road that we were taken was marked by various types of recognition, learning, but sometimes very painful finding out. Nicméně kráčíme s odvahou dál. However, we are striding forward with the courage just as we did before. Ostatně každá odvážná nová myšlenka se prosazuje těžko. As you know, every new courageous idea is hard to prevail. Stačí se podívat do historie. You can take a short look at history. A my historii právě na tomto místě opět tvoříme. And that's what we are doing. We are creating history on this very spot. A ta otázka, jestli byl někdo, si podepsal někdo spolupráci se STB a je na nějakých těch šílených listinách, nebo nepodepsal a teď se lidi hájí různě a to je pořád živá. Proč se k tomu pořád takovýmhle způsobem a zvlášť v takovýhle situaci, kam to vůbec nepatří, proč se k tomu pořád vracet?